Ahoj, vítám vás u dalšího videa, který se týká světových náboženství. A dneska jdeme na druhý díl Gurua Paramahamsa Sri Swami Vishwanandy. Spousta z vás se mi ozvalo a říkalo, že ho sleduje na Instagramu a že má hrozně hezký řečičky a že to je zajímavý. No jasný, že má hezký řečičky. On se je naučil, že od Sai Baby a od dalších. Taky jsem dostal hodně kritiky od nějakých jeho následovníků, kteří říkali úplně ty šíříš jenom nepodložený konspirace, který o něm šíří prostě křesťani. Tak to bylo hrozně zajímavé obvinění, protože teda většina těch webů, který proti Vishwanandovi jsou, tak spíš dělají nějaký hinduisti, který tam velice záhodlouze vysvětlují, proč on zradil jaký konkrétní indický tradice a teď nějaký ty jich jakože rádoby jako linie, autority a kdy to porušil, takže to prostě nejsou katolíci. Jo. Ten důvod, proč to možná říká, je to, že s vámi, když byl, kde to byl, v Mauritánii, byl dutí Sai Baby, a najednou konvertoval ke katolictví. Já jsem musel na to zhulit, protože je to fakt šílený příběh, tenhle podvodník. On prostě konvertoval ke katolictví a začal to propagovat. Ale pak on uvěřil v nějakou svoji zase jedinečnost a dál tvrdil, že je reinkarnace Yoganandy, Yogurua prostě starýho, a že je prostě hustý. 2004 přinesl Time časopis poprvé svědky, kteří mluvili o jeho zneužívání. 2008 vypukli další, utekla mu polovina žáků. On už nějak v tuté době má skandály, nebo ještě předtím, protože právě když byl katolík rádoby, tak on chodil ve skutečnosti do kostelů ve Švýcarsku, když se skrýval, a kradl tam relikvie. Ukradl snad 24 kusů zemřelých prostě nějakých svědců. On to pak, i když na to přišli, tak to dělal dál. A tentokrát si dokonce pořídil kostým pravoslavného kněze a chodil do pravoslavných kostelů, aby tam zase sbíral nějaký ikony nebo co. Když ho chytli, tak tvrdil, že mu to řekl Ježíš a že chce ty relikvie zachránit, jo. Takže prostě on si schovává doma kusy mrtvých lidí, který teda uctívá tomu zůstalo z toho katolického období. Když 2008 to odhalil, tak na chvilku uprchnul do komunity Saitya Sai Baby, který ho teda přijal. To bylo v Polsku. V Polsku mají spoustu webovek proti němu, protože tam má hodně žáků a jsou na něm pěkně naštvaný. A je tam hodně zneužitých. No. Takže utekl tam. Tam začal tvrdit, že zase nějak jako šíří strašně důležité věci a vyhodili ho. No a zase šel do Německa, kde vlastně doteďka evangelizuje. Jo. Fozovka, která evangelizuje. Já jsem vám minule vyprávil o tom, jak jeho věřící jsou absolutně přesvědčení, že on je vtělení Boha a prostě všeho. A že má nadpozemské schopnosti. Že třeba vyčaruje ze svý hrudi nebo vyblije zlatý vejce, který má být zlatý lingam. Ty druh lingamu, byly penisu přitom, i když to vypadá jako zlatý varlev obrovský. A tohle to prej dokáže on vyčarovat a to je prostě jako nejvznešenější věc. Jestli na tohle video budete koukat na Hero Hero, nebo se tam podíváte, tak tam najdete tohleto video i s ukázkama, kde vám ukážu, jak o tom mluví jeho uctívači, což je neskutečná psina. A pak i záběr, kde je vidět, jak on prostě má ten šátek a dělá a pak tam takhle strčí to vejce. Někdo to natočil hrozně nenápadně, když tam slavili, je to dost vtipný. Ale to není konec. Ta jeho společnost Bhakti Marga, tak ta se hodně rozšiřuje a poslední 2-3 roky je velice aktivní na českém Facebooku a Instagramu. Minulý rok dokonce přijel Vishwananda do České republiky, to bylo asi ještě předtím, než nějak vypukly pořádně znovu ty skandály, protože minulý rok vypukly znovu soudy kvůli německým obětem. Ale prostě můžete najít normálně na těch jejich profilech, jak prostě ho tady vítali, jak se mu klaněli, jak mu líbali nohy. On si prostě, on přijde do haly a všichni se mu klaní. Prosím vás, úplně jednoduchá věc. Když najdete nějakého duchovního učitele, který vám bude říkat, že ví pravou vůli Boží a že nebo že je Bůh, tak prosím vás, když to bude člověk, co se fintí, nosí na sobě drahý značkový korále, hodinky, jezdí v drahých autech, nechá si od vás líbat nohy a chce, abyste se mu klaněli. Protože vás takovýhle člověk určitě nebude žádný duchovně osvícený člověk. Jo. Minimálně žádný duchovně osvícený učitel, který má smysl takhle následovat. Může to být nějaký dobrý člověk ve vnějším světě, který má super názory, skvělý, následujeme ho. To neznamená, že bohatý lidi nejsou dobrý, ale určitě, když to je nějaký rádoby guru, který stělesňuje nějakou tradici, tak tohle to by nedělal. Jsem teda o tom přesvědčený, jo? Prosím vás, když najdete kohokoliv, i kdyby to byl katolický kněz, když vám bude říkat, hele, líbej mi nohy a pak mi masíruj nohy až nahoru k penisu, tak prosím vás, to není dobrý kněz. No a všechny výpovědi, které o Vishwanandovi jsou, tak on to dělá vždycky stejně.
pozve si vás na večeři a pak v jednu chvíli všichni najednou odejdou. A všichni ti ostatní, to jsou už ty ošukaný a oni to ví. No on pak zůstane a vždycky říkají ty oběti, že na ně divně koukal. Tak jako najednou, že změnil pohled, jako kdyby byl lačná šelma. Pak je odvede do své místnosti na masírování. Řekne, že se vrátí a najednou přijde v hrozně lehkým průsvětném oblečení. Jenom takový jako přehozený přes sebe něco jako župan. No a pak řekne, ať se pokloní člověk, on si klekne. A on začne v sanskrtovém jakém psi jazyce říkat mantru. Vložívám ruce na hlavu. To má být posvátný zážitek. A pak řekne, teď jsem tě očistil od všeho, teď jsi prostě už připraven a teď se mě můžeš dotýkat všude. A řekne, nejdřív se dotkni mých chodidel. A teď vejš, a teď vejš. A takhle jde a až k jeho penisu. Pak se žena vzájem, že jo, prostě to, no a pak je prostě někdy vojede. Někdy ne, někdy jo. Dost často vyzkoumal jsem, že ty oběti, které tvrdili, že přitom neměli žádnou erekci, když to teda řeknu takhle na rovinu, tak ty většinou pak nesklátili, jakmile vykazovali jakékoliv známky toho, že jako arousing, což nemusí znamenat, že se jim to líbilo, prosím vás, to může jako přijít i jako jinýma způsobama. Tak jako u nich byl zdrženlivý a nutili jenom jako k filaci a k dalším jako a k masturbaci a k masážím erotickým. Jinak ty prachy, které dávají lidi Vishwanandovi, tak prej rozazuje v kasínech, prostě lítá si po světě, kupuje si prostě šlapky, fakt má jako luxusní party, tomu věřte. A takhle to dělají většinou ty guruové. Je to strašně smutný. Na těch záběrech z Česka najdete dokonce český rodina, najdete tam mladý kluky, skoro bych řekl ještě až se děti, který tam jejich rodiče přivádějí, nebo já nevím, jak se tam dostali, ale prostě to jsou ideální oběti. On teda nešuká úplně malý děti, ale jakmile už jsou nácti, anebo trošku 20, tak jako po nich jde. A každý ho vojede. To bylo zajímavé, já jsem dneska četl další ty výpovědi a tam bylo... Jeden týpek říkal, že vlastně ještě možná horší, než to zneužití, protože teď si říkáte, jak se může někdo nechat zneužít. No ono to je jednoduchý. On totiž člověk v takovýhle stresové situaci, kdy tam je někdo, komu vy absolutně věříte, vemte si to, jako kdyby to vám dělal rodič nebo někdo, nejlepší kamarád, ale jako víc než jenom kamarád, jo? Prostě někdo, koho uctíváte a teď vy to prostě necháte se sebou udělat, protože se jakoby odosobníte. A pak, když odejdete, tak vy doufáte, že vlastně uniknete z toho, z té situace, takže jako to přetrpíte. To je ten důvod, proč v té chvíli mu ty chlapy, i když to byly všechno jetrácí a on si vždycky vyhledává jetráky, geje jsem zatím nenašel, že by nějaký ovojil. Jenomže ten týpek říkal, že vlastně ještě horší bylo, když se vrátil a zjistil, že všichni ty ostatní věděli, co se stalo, proto předtím odešli. A vlastně dělané na něj divný lascivní narážky, že třeba ten jeho učitel v tom guru tak prostě říkal, tak co mám ho naolejovat před tebou, ty už to přece znáš. A takovýhle divný jako věci. Čímž on zjistil, že teda to všichni ví a že s tím prostě všichni jsou v pohodě, že to je ten posvátný způsob, který tam pak se prostě tajně praktikuje. Jo. To mi přijde fakt jako, no je to hnusný od nich. Ale ukazuje to zase něco o vnitřním chování toho kultu. Jak to tam funguje. No tak já jsem prostě šokovaný. Prosím vás, ta Bhakti Marga, já mám pocit, že dokonce ona si zve, ona prostě dělá akce všude možně. Byli teďka na minulý rok byli na festivalu Evoluce, nevím, jestli tam byli i tento Evolution, i tenhle rok, ale zjistím to, jo. Mám pocit, že měli nějaký příspěvek, že tam zase snad byli, nebo já nevím, že tam měli stánek, fakt mě to zneklidnilo mě to, jo, že tady opravdu aktivně loví a že jsou tady silní. Na těch facebookových a instagramových stránkách mají několik tisíc lidí, jako Čechů. Mají pro každou zemi, jo. Takže takhle to je prostě, no. Pozor na Vishwanandu, zjistěte si o něm vlastní informace, klidně si to vygooglete. A pokud jste na Hero Hero, tak teďka ještě na závěru vidíte úplně pecičko znívě. Já prosím vás, ještě takovej doslov, jo. Mám tady totiž kolegu, který mě na něco upozornil, že jsme začali přemýšlet na to homosexualitou. Proč si vybírá primárně heteráky? A ono je to vlastně jednoduché, jakoby jedno z těch hlavních vysvětlení, kromě toho, že to může mít nějaký pozadí osobní, jo, nějaký vztek na nějaký traky. A jejich, jakoby on možná věří, že konvertuje tím k tomu pravýmu duchovnímu účelu, že jo. Ale jeden z těch důvodů určitě bude, že ti heterosexuálové, pro ty je to takový trauma a takový zostuzení vlastně jejich mužství, že právě oni o to víc jako nepůjdou ven s tím. Jo. Pro heteráka tohle přiznat, že ho ošukal chlap, to znamená, jakoby, že každý vás bude podezřívat, tak ty seš tajný gay, jo, nebo co a tak. Ten gay, který je zvyklý na homosexuální styk, by o tom mohl mluvit s názvem. Což je prostě ten paradox. Nezapomeňte na to, trauma a vina jsou hlavní nástroje sektářů.
k tomu, aby vás zlomili a drželi vás v kultu. Tak se mějte hezky a pozor na sekty.